Čertovské rejdění začalo v Hradci Králové 5. prosince už v odpoledních hodinách, kdy dorazil Mikuláš se svojí družinou na magistrát města. Návštěva zavítala do kanceláře primátora i náměstků. V dopravním podniku se zatím zdobil a chystal mikulášský trolejbus a na čertovský večer se připravovala taky Bílá věž. Mikulášský trolejbus vyjel do Hradeckých ulic v 15:30 odpoledne, kdy zamířil od Alessandrie na Nový Hradec Králové. Během cesty bylo v trolejbusu veselo, čerti tradičně nesklamali. Na pampelišky květ. Napila se šťávky. A odletěla zpět. Mikuláš s andělem rozdávali sladkosti a atmosféru jízdě dodali i děti a moderátor. Trasa pak vedla na terminál hromadné dopravy, do Malšovic a zpátky k Alessandrii. Čerti obsadili od 15 hodin taky Bílou věž. I tady na ně dohlížel Mikuláš s andělem. Pro děti byly připraveny čertovské mini aktivity a divadelní představení o hledání anděla zahrálo divadlo Lůza. Věříme, že jste si čertovsko-mikulášské odpoledne a podvečer v Hradci Králové užili. Tak, jestli tady někdo poslední, nebo to, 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 neb